Pánové, dobrý večer, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci. Vítám na ní oba trenéry za HC Čerezové Pojišťovna Pardubice, pana Miloše Žím staršího, za HC Vítkovice Steel pana Jakuba Petra a poprosím pana Žím o zhodnocení zápasu. Já si myslím, že naše taktika nám vyšla 18 minut. Potom vlastně tu taktiku, který si Vítkovice určili, tak vlastně my jsme se ji přizpůsobili a jednoznačně jsme plánili. Děkuji. Poprosím pana Petra o zhodnocení zápasu. Je to pravda, co Andřeja říká, v úvodu utkání na Pardubice zaskočili a tím hrou odebíraním kotoučů, udělali perfektně po defenzivní straně červenou čáru a samozřejmě asi zřetelná byla nerozbitá na našich okejkách. A to byla asi ta hlavní věc, kterou jsme museli řešit, měli první a druhou třetinu. Samozřejmě asi svoji důležitost máte kontaktní gól na 2-1, protože my jsme v té třetině určitě nebyli lepší, my jsme vlastně o čem se moc neožáli. A právě ta branka. Potom jsme si řekli, že ty další 4 minuty chceme dohrát opravdu tak, aby jsme s tím skoro jedna našli do těch kabin. A tam jsme přiznávali, že dokud to nebylo o tom udělat nějaký čištění, mítí hlavy, jak se to říká, vyrvájz, ale opravdu jenom to sklidnit a prostě uvolnit se. A že se nám to povedlo a myslím si, že do druhé třetiny jsme dominovali, ale podle jsme samozřejmě krásně vítězství pozadí, ale v playoff v této se vyhrát 8-0 nebo 1-0 a teďka je na čase určitě ten příběh nekončí a prostě nic maximální pokoru, protože když se máme do historie, jako nekrát se jí stalo, že jednoznačně vítězství a druhý den jsou karty rozdány, který hrát, takže jsme tady zase vítězství, už jsme na čem předchody řekli. Samozřejmě za vyšší výkon musíme celé kontinu poděkovat. A samozřejmě taky experiment má už na předvýkronovou arénu. Byla paráda, zase zažitek, který jsme ani zažívali hráči, takže taky poděkovat. Děkuji. Pánové, já vám poprosím, pokud máte nějaké dotazy. Pane Jakubo Petra, jak jste viděl ten obraz pokrem? Tak samozřejmě vím, ale samozřejmě já se tyhle dotazy bavit. To jsou věci, já jsem to opravdu řečeno, protože jsem ten zákrok neviděl, ale my jsme apelovali do playoff. Já nevím, co k tomu dodat, do playoff. To začí to posunil, jak to posunil. Kok nedohrál zápas, ale nedohrál ani radši hráči, ať už u nás nebo na straně Pardubic. Děkuji. Další dotazy? Jirgora? Zeptal bych se pana Říhy, určitě jste zkusil úplně všechno, už napadá vás, co před zítřkem? Určitě. Určitě? Napadá. Napadá. A neřeknete. Děkuji. Další dotazy? Nemůže napadnout, co chce, musí to plnit hráči. My jsme to fakt plnili parádně, takže tak jsme to rozebrali a plnili jsme to parádně úplně exkluzivně. Nemyslím si, že byli Vítkovice nervózní, zahráli fakt dobře. A jestli se, co se týče toho základu, my jsme tam byli taky několikrát dohraní. A naprosto čistě, taky jsme si nestěžovali, to je prostě dohrání. Mně se líbí na domácích novinářích, že řeknou, o jednom faulu se začnou bavit, nebo faulu, o jednom dohrání se začnou bavit jako o faulu. A přitom to vůbec žádný faul není. Kolikrát nás Vítkovice dohráli v naší třetině, v našem brankovišti a o tom se vůbec nebavíte. Takže jako my si nestěžujeme na tom, že jsme prohráli jednoznačně, ale bavit se tady o naprosto čistým dohrání hráče je úplně nesmysl, nezlobte se nám. Děkuji za doplnění. Další otazy? Bych taky jenom doplnil, kolega se ptal na stav, nenaznačoval, že tady byly nějaké fauly. Ale ono se to tak dělá.